Čau, je 12:10, já jsem si před 20 minutami koupil lístky na vlak do Londýna, nemám nic v plánu, ale nechtěl jsem sedět doma, tak jdem na to. Tak jo, tak jsem v Londýně, na King's Cross, s vlakem byla v pohodě, trvalo to asi 50 minut z Cambridge a teď se jdu podívat na takovou vyhlídku na Londýn menší, to na Parliament Hill, je to takový park, měla by tam taková vyhlídka prostě na Londýn. Tak se tam jdu podívat, když jsem tam nikdy nebyl. Tak už jsem dojel metrem a teďka jsem na cestě na tu vyhlídku. Bude to pěšky asi 20 minut a pak jsem domluvený, že půjdu za Lidskou Žalkovskou. Se přestěhovala asi před 2 týdnama nebo 3 se přestěhovala do Londýna. Tak jdu za něm se podívat do práce a uvidíme. Tady jsem to vyšlápl na Parliament Hill, také malý kopeček, je to takový výhled. Tak si tady chvíli sednu a nebudu nic dělat. Tak jsem se pokochal výhledem a jdu zase dál. Tak jak můžete vidět, jsem na Piccadilly, kde jsem natočil časozběr, který vám pustím hned za chvilku. A teďka jdu na Oxford Street, směr Oxford Street za Lidskou. Tak jsem tady v tom Starbucksu, ona mě ještě neviděla. Dejte se tam, jak pracuje. Jsou fofej. Ta mě ještě furt neviděla. Jako natočím aspoň jak pracuje, to všichni vidí. Tak už jsem pryč, tak jsme teda pokecali. A teďka jsem tady stoupil. A nějaký Boris tady asi začne dělat beatbox nebo co. Je divnej teda, ale asi mu to jde, vypadá. Jsem čekal na nádraží 10 minut, než řeknou nástupiště, než ukážou. A jakmile ho ukázali, tak celá ta hala se rozešla a jdou všichni na ten vlak do Cambridge. Tak nevím, jestli jako si sednu nebo něco, tak uvidím, no. Všichni jedou do Cambridge. Prdele, kolik lidí. Rychle, ať si sednu.
tak už jsem zpátky v Cambridge. To byl takový krátký výlet dneska. A pohoda, jsem se nenudil. Tak a teďka jdu ke kolu a jsem zvědavý, jestli tam zůstalo nebo ne. Jo, tak tady je, ještě jsem chtěl ukázat, tady je takhle obrovský parkoviště pro kola. A nevím, kolik tady je míst, to je obrovský. Tak se jdu podívat, jestli mi tam zbylo nebo ne. Je tam, je tady, je tady. Tak ještě jdu nakoupit, protože doma nemám co už jíst. Dneska je pryč, nikdo mě nemá co uvařit. Tak si musím vystačit nějak sám. Tak už mám nakoupený a jedu dom, takže já to dneska si už ukončím, takže doufám, že se vám to video líbilo a já se budu zase těšit u nějakého dalšího videa, takže čau. Tak jsme se dostali až k Pantům.